Dnes ráno, dámy a pánové, dnes je středa 23. srpna od mikrofonová za společnost XTB Zdraví Jaroslav Brichta. Včera na trzích relativně klid, bych řekl, v Americe Nasdaq nepatrně rostl o 6 setin ale třeba S&P 500 klesal o 3 a Dow Jones klesal o polovinu procenta, s tím, že v Evropě ty indexy spíše se rostly, ale na hodně podpůrněných objemech, takže tak nějak vyčkáváme na to, co přinesou ty nadcházející dny, samozřejmě hlavně ta druhá půlka týdne, která bude v podstatě zajímavější. A uvidíme, jakým způsobem si se nám ty indexy trošku více rozpohybují. Hodně se dále že ta situace na bondech, když se podíváme na výnosy, tak včera se drželi na těch zvýšených úrovních, které se leté splatnosti jsou stále na 4,3% a ty dvouleté nám zůstávají nad 5%, takže tady včera v podstatě žádná velká změna se neodehrála. A co se týče toho akciového trhu, tak pokud se podíváme na S&P 500, tak sektorově v podstatě žádný ze sektorů nerostl ani nestrácel více než procento. A u těch jednotlivých společností tam bylo pár zajímavých pohybů. Z těch velkých jmén Nvidia minus 2,7%, J.P. Morgan Merck rostl o 2%, Laus rostl o 3,7%, Charles Schwab se propadl o 5% téměř. Mezi těmi nejvíce ziskovými společnostmi byly třeba Hasbro a Moderna, ty přidávali 7 až 4% a nejvíce ztráceli včera VF Corp, Best Buy, Regions Financial a ten Charles Schwab, o kterém jsem mluvil. Každopádně byly tam i jména, která nejsou ve S&P, ale ztrácela teda podstatně více. Včera to nebyl úplně ideální Den pro uh, retailery, uh, třeba takový Dick's Sporting Goods, uh, retailer sportovního zboží a uh, oblečení se včera propadl o 24% uh, po té, co zveřejnil své výsledky za ten minulý kvartál. Uh, EPS kvůli by byl pod koncenzem a hlavně teda snížili guidance na ten nejbližší kvartál i na celý rok tuším. Jinak, co tam zaznělo, tak bylo co zajímavé, že profitabilita klesá opět prý kvůli výraznému růstu krádeží. Jo, oni teda to nenazývají krádežemi, ale říkají tomu inventory shrink, ale, ale jsou to vlastně krádeže hlavně. A jo, zase jedna z věcí, která už jsme tady řešili dříve, to targetu a tak dále, je to stále rastoucí problém, který už se začíná dotýkat, dotýkat toho bottom line. Takže horší guidance, tady tohle, akce se propadly 24%. Ale teda nebyli jediní, protože třeba taková Macy's, ti taky zveřejňovali výsledky a ti se propadly taky jenom v pozobkách o 14%. EPS -ko i tržby by byly lehce nad konsenzem, takže ty výsledky sami o sobě nebyly tra nic moc, protože víte že tržby by se jim dál propadají v tom druhém kvartále, už se propadly o 9%. Vlastně comparable sales jim klesly o 8% a tržby by digitální dokonce o 10%, takže nic moc čísla. A taky jo, velmi, opatrný, velmi opatrný ohledně výhledu, obávají se slabnoucího makroekonomického prostředí a očekávají, že v tom krátkém horizontu začne poptávka spotřebitelů slábnout. Tam mají tam i takovou zajímavou větu ohledně kreditních karet, kde prý začínají pozorovat zvýšenou míru opožděných zpátek, která prý roste nad očekáváními původními. Takže je o nějaký signál, že ten consumer, možná začíná trošku zpomalovat a že ty další čísla by mohla být horší. Nejsou první, kteří to říkají, ale řekl bych, že to zaznělo asi tak jako v nejjasněji od nich, i společně s tím dix Sporting Goods, takže uvidíme, co, co přinese to další čtvrtletí, ale tohle byly firmy, které se včera docela dost propadaly. Jinak ta sánce včera moc jako zajímavých věcí úplně nenabídla, včera jsme tam měli jedno zajímavé makro, byly to prodeje domů ve Spojených státech, které se propadaly na 4,07 milionů na té roční bázi, což je docela pěkný sešup, když se srovnáme s těmi prodeji třeba ještě v roku 2021 2022, kdy běžně dosávali nad 6 milionů. Samozřejmě ten důvod, proč se ty prodeje domů propadají, není ani to, že by byla nějak jako slabá ekonomika, ale je to spíše o tom, o té výšší úrokových sazeb, protože spousta domácností bydlí v domě, na který mají fixnutou hypotéku s extrémně nízkou úrokovou sazbou a samozřejmě se toho domu nechtějí zbavovat, protože kdyby kupovali nový dům, tak by si museli dát novou hypotéku za nevím, 7%, takže to asi vlastně úplně nedává smysl. Takže ten trh v podstatě zamrznul a už jsem viděl, že si stěžují vlastně makléři a tak dále, že v podstatě ty listingy jsou strašně nízké. A tohle je paradoxně jedna z věcí, která pomáhá právě těm stavařům, protože ta ekonomika je na tom relativně dobře, takže lidi neprodávají a když někdo chce nový, nový, dům, tak ho, se ho musí postavit, takže docela zvýšená poptávka u těch stavařů stále přetrvává. Uvidíme samozřejmě, jak dlouho, tomu bude, jak dlouho to bude trvat pokud by ty sazby klesly, tak pravděpodobně ty prodeje zase stoupnou, i když se záleží na tom, z jakého důvodu ty sazby klesnou. Jestli to nebude nějaká třeba hluboká recese, tak potom asi ani ty prodeje se musí zpamatovat. Ale tohle je takový dosazemavý zajímavý trend, který pokračuje a který je takovým tailwindem pro ty stavaře. Uvidíme, jak dlouho to samozřejmě vydrží. Každopádně ty prodeje teda se docela dost propadají. A jinak, z dalších věcí, co mě zaujalo, tak Goldmani je zveřejnili, zveřejnili svůj pravidelný hedge fund Trend Monitor, což je report, který trakuje vlastně složení portfolia 744 hedgeových fondů. No a v druhém, druhé polovině vlastně tohoto roku byla typněte si, která byla, nej, která byla nejvíce zarazovaná akce do portfolia hedge fondů, tak byla to samozřejmě Nvidia. Uh, ta se stala velmi populární mezi hedgeovými fondy aktuálně je vlastní z těch 744 trackovaných celkem 142 fondů, což je o 48 více než konce minulého roku. A celkem pak tyhle ty fondy mají v NVIDii podíl na té kvitě 1,9%, oni měli 1,1%. Jinak co do počtu nových pozic byly hodně populární další techy jako Microsoft, Meta nebo Amazon. A co se toho podílu těch heťových fondů v těchto firmách týče, tak například, zatímco v Nvidia má 1,9%, tak v Microsoftu rostl ten podíl o desetinu na 1,3%, v Amazonu naopak klesnul o dvě desetiny na 1,7%, a v Metě pak klesl nejvíce, a to ze 4,2% na 3,5%, takže v Metě jsou, co se, to, co se procenta týče, tak docela pěkně naložené ty fondy, ale samozřejmě tam má taky nižší market cap. Takže tyhle ty čtyři akcie stále velmi oblíbenými akcemi mezi, mezi fondy. Uh, no a potom ještě jedna věc, co se mě taky zaujala včera a to byla skutečnost, že vlastně ARM zveřejnil ten svůj filing uh, F1 uh, jo, přípravě to IPO a odhalili tam vlastně nějaké čísla, které uh, do, dosud známy úplně nebyly. No a teda nevypadá to úplně nějak slavně, musím říct, vzhledem tomu, že si chtějí Přijít pro nějakých 60-70 miliard na to IPO, tak tržby celkové dosahují pouze 2,6 miliardy dolarů. A to, prosím, pěkně ještě klesly v porovnání s rokem 2022, kdy dosahovaly 2,7 miliardy. Takže v podstatě žádný úplně velký růst. V roce 2021 dosahovaly 2 miliardy. A jo, tržby 2,6 miliardy, net income jo, nějakých prostě 500 milionů a chtějí 60 miliardový market cap, takže nějaký třeba 120 násobek na price earnings, 25 násobek na, tom, na, tom, na, těch tržbách. není to žádná, žádná levná záležitost, obzvlášť potom ještě v souvislosti se skutečností, že oni odhalili, že zhruba čtvrtina těch tržeb jde prý z Číny. A pak tam měli tady tuhle perličku, já jsem to dával včera i na Twitter, a to bylo někde na straně 30 v tom risk, Uh, warnings a uh, v té vlastně uvedli, že je tady tahle ta věc, že uh, oni vlastně přestože mají takhle velký podíl na, trže, na tržbách z Číny, tak oni v tom v tom, uh, Arm China, Arm China uh, uh, to je ta jejich nějaká divize čínská, tak vlastně nemají skoro žádný podíl, jo, protože v té Arm China má 48% podíl Softbanka skrze nějakou svoji firmu Aceton Limited a ARM v tom Asset Unlimited má pouze 10% non vounting interest, jo? to znamená v podstatě 4,8% indirect ownership v té ARM China. Takže nejenom, že tam mají jako extrémně nízký podíl, ale i Softbanka tam má v podstatě menší nový podíl. A o tom, co se děje v ARM China, vlastně rozhodují ostatní firmy z Číny teda, plus má tam podíl také čínská vláda. A a víceméně si můžou dělat co chtějí, nezávisle na, arm, na, na ARMu jo? a taky na v podstatě SouthBance, takže to je taková jako zajímavá věc, kterou odhalili a samozřejmě ta rizika spojená s Čínou jako nejsou úplně malá, jo? víme jak to je, mezi Amerikou a Čínou a um, jo, za takhle vysoký multiple ještě s tímhle nevím, nevím no, takže uvidíme jak, jak se to chytne, potom to IPO má být, mám pocit nějak v září takže už to, je, už to je za rohem a jsem na ně teda zvědavý, no chtěl bych multiple jako Nvidia, ale teda takhle to úplně nevypadá, musím říct, jo. Navíc ten růst tam taky zdaleka není tak silný jako v podstatě žádný v tom, v tom, v tom letošním roce uh, proti Nvidia, takže uh, jsem na to zvědavý, no, jak to dopadne. Takže to taková zajímavost tomu, k tomu IPO, které se chystá, které by mělo být největší vlastně během, během letošního roku. No a to je víceméně ode mě asi všechno, víc toho nemám. Dneska samozřejmě čekáme na ty výsledky NVIDIA, které budou teda zveřejněny, tuším, že v aftermarketu. A co se týče makra, tak máme tam PMIK z Evropy, Francie, Německo, celá eurozóna, Británie, Spojené státy, máme tam potom z kanadské malobchodní prodeje, takže a ještě prodeje domů ve Spojených státech, takže nových domů ve Spojených státech. Takže, takže docela, docela dost makra, plus teda ta Nvidia, to bude taky docela zajímavé. Tak jsem zvědavý, jaká čísla nabídnou. Pohled na FX, za ten včerejšek v podstatě žádné úplně velké pohyby, dolar se trošku, trošku spevnil na 1,08 1,08 teda kolik? 60. Libra tady nám dolar taky trošku spevňoval, ale ty zisky nebyly nějak úplně velké. Japonec za nějakých 145, nechali se toho moc neděje, uvidíme s čím přijde potom Powell na tom Jackson Hall bude mít projev v pátek, takže tam možná to trošku rozvolní, ale do té doby asi to FX bude poměrně klidné. Za to dolarů, stříbro nám pokračuje v určitém růstu, už jsme na 23,5 dolarech, ropa se drží, zbytek trhu taky řekněme, takže tady žádné velké změny nebyly. Tak, od mě to všechno a pojďme se podívat teda na vaše dotazy. Tak ahoj, chtěl jsem se zeptat, co si myslíš o aktuální situaci na CFD na mědi z grafu a podle zachovaj... zachovávající trendové linie by měl měď mohla růst díky. <laughs> Já to zase tak moc nesleduju, každopádně měď. Pro mě je asi určitě důležitá Ta situace v Číně, čína je velký uh, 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 spotřebitel mědi mají snad polovinu celkové produkce skončí v Číně, takže tam se to asi hodně točí kolem nich. A, a nevím, nebyl bych asi nějak úplně super bullish. musím říct na ty průmyslové kovy, ale uvidíme. Tak ahoj, do doplnění k tomu MG, je to tradiční britská značka aut od roku 1930 a je to velká klasika, pokud znáš Aston Martin, tohle bys měl znát taky, od roku 2007 patří pod Číňany. A ok, děkuji, tady se mě ještě doplnili s tím. Zdravím, Jardo, díky za vaše ranní probuzení. Eh, probuzení, co říkáte na sektor cestovního ruchu, držíte nějaké akcie, mohli byste kouknout do Bloombergu, jak se vám zdají oceněny akcie TUI, německá cestovka, která má pod palcem dovolené vlastní hotely, cruisery, nedávno zveřejnili kvartální výsledky a po dlouhé době se sice mírně, ale dostali do EPS plusových hodnot. Akcie je stolidně vyklasaná a co tak koukám kolem sebe, lidi tuto sezonu nešetřili a všichni někam vyrazili, což by konečně mohlo pomoct akcím nahoru i dluh se jim podařilo pěkně seříznout. Váš názor, děkuju. Tak asi je bez diskuze, že ten cestovní ruch se hodně rozjel během letošního roku. Otázkou samozřejmě, jak to dlouho vydrží. Protože jo, na obzoru můžou být nějaké mráčky s tou slávnoucí ekonomikou a pak by se to mohlo zase trošku zvolnit a přece jenom v hodnotě té akcie se jo, je v podstatě jo, ta hodnota té akcie je vyjádřena uh, nějakým diskontovaným cashflow po dobu existence té firmy, jo? to znamená dlouhé roky ještě dopředu. Takže jeden rok v podstatě jako nic moc neřeší z hlediska té evaluace. A to je potřeba mít vždycky na mysli, ale samozřejmě může to mít nějaký dopad na, to aktuální, na ten aktuální názor jo? trhu na tu akci a ovlivňuje to tu, tu cenu akcie. Um, oni v podstatě před covidem dělali kolik? Nějakých 700, 500, 800 milionů, něco takového. Letos by měli dělat 300 tam 400 spíš, potom 500, takže tak nějak čeká návrat k těm číslům, řekněme, kdyby dělali 500, tak na tom EV je to nějaký 12 násobek, a což asi je v pořádku, jo? asi to není nějak úplně drahé, jo? akorát prostě um, je to cyklická záležitost a pokud by ta ekonomika začala trošku zpomalovat, tak asi by si ten růst oddálil trošku, ale docela zajímavé, že to nestoupilo trochu víc, teda musím říct že se to pořád drží na těch super nízkých úrovních, v podstatě níž, než jsme byli v tom roce 2020. Ale když se podívám na to IB, jaké bylo předtím, schválně. Teďka je teda 6.2 a to IB v podstatě bylo vyšší, nějaký 10 miliard v tom roce 2018-2019. Uh, no, jasně, nenechte ne se určitě zmást jako jednou tou cenou akcie, protože tady určitě, tady určitě bylo nařetění akcionářů během toho COVIDu. A když se podíváte na ten, na ten růst akcí, tak uh, aktuálně mají shares outstanding nějakých 307 milionů, jo, předtím to bylo nějaký 190, takže ta cena se v podstatě ani nemůže dostat na ty úrovně uh, z toho, nebo může, ale za mnou by to bylo, že, byly, že jsou v podstatě jako o třetinu. Uh, No, že jsou jako výrazně dražší, než byly v tom roce 2020. Do těch akcí je prostě více, jo? takže samozřejmě ta cena nebude, nemá úplně důvod se vracet k těm úrovním. Zaměřte se spíše na to IV, případně na ten market cap. Ten je pořád, řekněme, levnější, ale um, asi to trošku reflektuje, řekněme, uh, nějakou nejistotu toho výhledu a to, že ta ziskovost ještě není tam, kde byla třeba v tom roce 2018, kdy měli ten market cap, prostě 9 miliardy, to tak tam, tam dělali 800 milionů, 750 milionů. A otázkou je, kdy se na tyto ty čísla dostanou znova. Ale nevypadá to draze, jo? proč ne? Jo, um, asi to nejhorší, už je za nima. Um, může to dávat smysl na těch, na těch multiplech, jo. Tak, jdeme dál do investuješ do US bank, respektive z tvých videí mám pocit, že ne, pokud se nepletu, tak můžeš říct, co se ti na nich nelíbí, mám teď na mysli ty největší banky, jinak skvělé video u plecháče, vydrž ty radní komentáře ještě dlouho, díky. Uh, nemám pozici v amerických bankách, ale nemůžu říct, že se mi nelíbí, jo? To, to, to si myslím, že není úplně pravda, já si naopak myslím, že ty banky jsou jako docela pěkně naceněné. Uh, přijde mi to jako... Uh, docela dobrá value u spousty těch bank, samozřejmě je tam určitá nejistota ohledně toho, ale takhle, úplně se mi do nich nechce, musím říct, jo, právě kvůli té nejistotě ohledně toho, toho dopadu těch vysokých úrokových sazeb. Um, ale myslím si, že to je, je zapravované docela dost v té ceně, jo, takže není to zas něco, co by úplně jako vybučovalo. Ale nevím, nějak jsem do toho do těch, do těch bank uh, v Americe, ani už vůbec ne v Evropě, uh, nechce. Uh, radši sedím, jo, mám, jsem zainvestovaný, jak jsem, a mám ještě něco v cashi a, a ten, ten cash radši mám zaparkovaný v těch abych bych to třeba dával do bank, jo. Takže, nevím, jo, myslím si, že jsou tam určitá rizika, která se můžou, která můžou vyplout na povrch třeba během toho uh, příštího roku. Jo, ten, já si pořád myslím, že ten dopad těch hrukových sazeb vlastně bude větší, než zatím se zdá. Jo. ale třeba se tady pletu, a pokud se pletu, tak, tak ty akcie, bank si myslím, jsou velmi jako dobře naceněny a, a můžou jako pěkně fungovat v těch dalších letech. A nechce se mi na to úplně moc sázet. takže nic proti ním nemám, připadají mi docela dobře naceněny, ale říkám, jo, trošku tam vidím ta rizika spojená s těmi, s těmi vyššími sazbami. A přesně ty banky byly v minulosti hodně naučené na ty extrémní nízké sazby a k tomu přizpůsobili zase portfolia aktiv a říkám, pokud by ty sazby třeba, jo, jednak je tam riziko těch nějakých jako problematických úběrů a pak ještě je třeba riziko toho, že až ty sazby klesnou zase, jo, tak, tak si může trošku jako začít odmazávat ten, ten interest income, který jim hodně narostl díky tomu, že parkují hotovost u Fedu, takže jo. Mám, mám takový pocit, že předtím, než se to začne zlepšovat, se ještě může trošku zhoršit. No, ale říkám, je to ten pocit. no. A, tak, Hojado, co říkáš na bankovní trh? Je to je to, to odvětví teď před recesí z tvého pohledu vhodné k investicím? Díval jsem se na City Group a cena je celkem není vyklesaná. Co na to říká tvůj Bloomberg terminál? Akcie City je investovatelná nebo v této době z tvého pohledu. Uh, ty banky jsou vlastně teďka docela populární, protože teďka teda ty tituly dost klesly, ne? Jsem se na to asi týna, teďka, jim se to řešil na Twitteru, a jsem taky něco psal. Uh, jo, jasně. Schválně, dejme si, to tam, dejme si tam srovnání, dejme tam ostatní banky. Uh, já mi tam třeba JP Morgan, co dělají. Už. <coughs> tak znova. Takže Citina, Měme tam ty velké Bank of America. Taky klesá, jasný. Takže to klesá všechno teďka, jo. A co třeba ty investiční banky Goldman, když dáme. Jo. No tak ono asi, jo, ty, ten downgrade od, od, od těch ratingových k tomu asi taky úplně moc nepomohlo. Každopádně zdá se, že ty banky jsou v nějakém uh, sestupném trendu. Um, možná se tam trošku pro, propisuje už to riziko té zpomalující ekonomiky. No, vypadalo to ještě uh, před měsícem, že vlastně uh, se dočkáme uh, v úplně pohodového softlandingu, který jako jo, všechno bude úžasné. Teď mám pocit, že ten sentiment se trošku otáčí, že to se úplně tak jako hladké být nemusí. Samozřejmě, Čas ukáže, kdo má pravdu, ten trh má tyhle ty výkyvy čas od času. A jo, já říkám, to, co jsem řekl před chvilkou, to pořád patí samozřejmě a já asi bych chtěl vidět, že že ta ekonomika se začíná trošku fakt jako negativně propisovat do, toho, do těch jejich income statementů a že ten trh to začne trošku víc presovat a pak si myslím, že by to třeba mohlo být zajímavé pro mě osobně, jo? ale je fakt, že prostě ta value už teďka nevypadá špatně, ty banky se prodávají s velkou slevou proti book value. A jo, si City na 0,42. A ten Jibble Book mají 0,48. Takže tohle prostě může fungovat, no, když, ta, když, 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 to nebude velký problém pro tu ekonomiku. Ale to je ta, to, si, to je ta otázka, na kterou si musíte odpovědět samozřejmě. Jinak u Sittin Bacha, ona je to docela globální banka. A jo, oni mají jako relativně malý nebo menší podíl tržeb než ty klasické americké banky ze Spojených států. Oni jsou jako celosvětově, je to hodně jako institucionální banka. Oni v podstatě těží z toho, že jsou právě dotlzení po celém světě a že pomáhají spoustě institucím řešit FX a, a vlastně různé věci. A, a jo, platby, vlastně, nevím, faktury a, mzdy a všechno ostatní, Oni jsou jako dost integrovaní, takže tohle je jejich konkurenční výhoda ale je to jedna taky z těch nevýhod, protože díky tomu částečně nejsou úplně efektivní, mají strašně vysoké efficiency ratio v porovnání s těmi ostatními bankami. Teďka si prochází určitou transformací, tak uvidíme, jestli se to té nové CEO podaří trošku ukočírovat, ale to, že jsou rozlozí po celém světě, taky znamená, že jsou citliví na ten vývoj i v těch ostatních zemích. Oni to pouze o Spojených státech, ale je to i o Evropě, Číně, jo, v Ázii, vlastně, všude, v Latinské Americe Um, jo, navíc, protože mají hodně institucionálních klientů, tak mají docela, řekněme, vysoký funding cost, protože ty instituce jdou za těmi úrokovými sazbami. Uh, proto musí na té straně aktiv, řekněme, trošku více uh, jít do aktiv, která mají, jo, oni nemůžou prostě vlastně dát hypotéky, jo, nebo částečně můžou, ale není to ta klasická banka, která vlastně, jo, depozita lidem a dává nějaké hypotéky, na které mají nízký výnos, oni potřebují něco, co má trošku vyšší výnos, takže oni třeba hodně jedou v tom, kredit card biznise, což je zase hodně biznis, který je na ten, na ten vývoj té ekonomiky. A potom mají taky docela, docela, velký ten asset management, kterému se ale zase tak moc nedaří, protože tam strašná konkurence právě z hlediska všech ostatních bank a tady oni nejsou tak silní, jo. takže tady spíš bych řekl, že ztrácí market share. Takže jo, mají určitá specifika, ale ta, ta valuace vypadá hezky. Jo. Každopádně pro mě osobně to zatím ještě úplně není. Já bych chtěl vědět trošku větší nervozitu kolem těch bank, než jaká momentálně Aby na tím začal přemýšlet. <coughs> A to se nemusím vědět dočkat, takže uvidíme. Tak, ahoj, do, přemýšlím o koupi akcie TTVO. To je co? TTVO take to Interactive Software mi něco říká. Myslíte, uh, že byste na ně mohl udělat rychlou analýzu? Zkuste nám k ní něco pěkného napsat a pak se na to podíváme, jo? Tak, zdravím Mardo, chtěl bych se zeptat, zda máte nějakou zkušenost se změnou názvu společnosti a tím i Tikru, Jestli tomu dobře rozumím, pokud dojde k přejmenování, měla by se současná pozice brokera převést pod nový název? U podpory XTB tvrdí, že jde o jinou společnost a současná pozice se musí zavřít a koupit nově, což mi nedává logiku. Jedná se o společnost National Express, která se přejmenovává na Mobico Group, děkuju. Uh, tak já bohužel neznám ty jako, náležitosti, které jsou s tím spojeny, možná tam ještě dochází k ničemu jinému, uh, těžko říct. Ale uh, jo, zkušenost mám třeba s Metou, že jo, Meta měnila, mám pocit, Meta měnila tikr. FB na meta a tam myslím, že došlo, tam se myslím nic takového nedělo. Takže asi vždycky je case by case, ale říkám, neznám úplně tady ty lety, takže nedokážu to ohodnotit. A um, bohužel. Tak ahoj do jen v rychlosti, rád bych se tě zeptal, na jakou hodnotu by musel spadnout planty, aby si uvažoval o jeho dokupu. Proto prosím z pohledu drobnějšího investora, který by rád něco přikoupil. Um, tak ono záleží asi na okolnostech. Jo? Um, pokud by mezi tím nějak výrazně vyrostly, nebo byl tam nějaký katalyst, který by jako naznačoval, že ten růst zrychlí, tak ta cena by byla asi byla vyšší. E, jinak já jsem se tam docela jako nahrnul pod těma deseti, těch osmi a tak dále, takže pravděpodobně asi znova tam, ale e, ani bych nemusel, pokud by se naopak ukázalo, že Uh, něc, jo, ta firma třeba nějak výrazně zpomalí nebo něco takového. Takže vždycky prostě záleží na, tě, na, tom důvodu, proč se na to sem dostane, v jaké fázi se ta společnost nachází. a uh, takže se na to tak blbě odpovídá na tuhle otázku. Kdyby teďka spadly třeba zítra, prostě tak asi na těch třeba sedmi, jo. Uh, šesti, sedmi asi tam bych do něčeho jako zase šel, ale já tam mám docela jako velkou pozici, se s ní docela jako OK. A uh, jo uvidíme vlastně dál, co bude jak se ta firma bude vyvíjet a podle toho se samozřejmě budu rozhodovat. Ale když jsem to kupoval prostě takhle nízko, tak samozřejmě nemá, nemá důvod teďka tím přemýšlet, jo? když to prostě výrazně víš. Teď už jenom sedím a čekám. Tak, a prosím tě, MG je historická britská značka, co padla. Číňany koupili v podstatě jen brand, Lépe se to tu prodává než něco neznámého a dělají svoje auta. Jedou teď vlast, hlavně spalováky, překlopení na EV je otázkou času. Tvoje zmatení je pochopitelné, je to stará britská značka, co vlastní Číňani. Oboj na jednou, jasně. <laughs> Dobrý, díky za, za upřesnění ještě. Tak, já myslím, že do komentování automotiv byste se snad ani poušet neměl. MG, kdysi slavná britská automobilka. Teď patří čínské, jo, to jsme řešili. No, taky to dělám velmi opatrně. No, já vím, že si v tom uh, segmentu zase jako, že, že já, já to moc nesleduju, ale lidi se na to furt tajno, tak hold prostě, uh, já se to nemůžu, jo. Trvněte <laughs> lidem, co se na to tají. Tak uh, na zdár uh, retailu je na nákup dluhopisů uh, doporučené například uh, TLT, které uh, kopíruje průběh výnosové křivky 20 plus USA dluhopisů. Chápu tomu správně, pokud však někdo koupí reálně 20 letý, no hlavně nevím, co myslíte tím, že na retailu je na nákup dluhopisu doporučené, to je tady. nikdo to nedoporučuje, jo? Uh, tak ale jdeme dál, pokud však někdo koupí reálně 20 letý dluhopis, dostává ročně například 4% výnos, uh, co tedy v případě, že by výnosová křivka těchto dluhopisů šla například 5 let do strany, na úrovni 4%, ten, co drží dluhopis, bude ročně vydělávat 4% a ten, co drží TLT, bude stále na nule. Ne, tak tomu není, vlastně vás, TLT. Samozřejmě, pokud by ty výnosy se nehly z místa, tak to TLT vlastní nějaké dluhopisy a získává z nich nějaké ty kupony. Akorát ty kupony vám nevyplácí, ale v podstatě ty se promítají z senpletu. A teďka, jestli nekecám, TLT vyplácí nějakou dividendu? Teženku. Uh, jo, tak tam dokonce dividenda taky, takže vlastně vy máte dividendu i od nich, takže tím se to vysvětluje. Jo, prostě dostávají uh, dividendu, jako mají úrok. Jo, nenechte se zmást tím nízkým úrokem, to je dáno tím samozřejmě, že jo, oni tam mají dluhopisy, které kupovali dlouho, dlouho ještě před COVIDem a samozřejmě ty výnosy tam byly mnohem nižší, než jaké jsou teď. Takže v podstatě je dividenda 3,5%. Tak, to je všechno odsud a pojďme ještě na mažemi dotazy. A kde mám ale zase něco k City, jasné? Dobré ráno, dívám se na. City je velmi populární, vidím. Teďka ten propad asi zaujal spousta lidí. A, takže dobré ráno, dívám se na aktuální dění v City Group. Skupina City Group čelí několika problémů najednou. Rozdělení své největší divize, obvinění z první špinavých peněz v Singapuru, narůstající dluh a kreditní riziko. A, trh je nyní ještě citlivější na vnímání negativních zpráv. Domníváte se, že trh v tomto případě zohledňuje riziko dalšího kolapsu podobného tomu, u Lehman Brothers, nebo jde spíše o krátkou paniku. Osobně věřím, že CEO Jane Fraserová dokáže si ty grupu stabilizovat a zvýšit ziskovost, podobně jako se to povedlo Jamie Diamondovi JP Morgan. Budu rád za vaše odborné zhodnocení situace. Tak vy jste jako hodně fatalista, vidím teda. <laughs> zrovna Lehman bych asi úplně nepředpovídal, si ty a, a taky bych si řekl, že je docela odvážné tvrdit, že to budou zpravovat stejně dobře, jako je zpravovaná JP Morgan. Ale vtip je v tom, že oni nemusí, oni stačí, aby trošku lépe a už, už to může být zajímavé. Ehm, každopádně, ehm, Lehmany já nikde nevidím, teda zatím, ehm, musím říct. Ehm, ale co o může být, kdo ví, třeba, třeba máte pravdu s nějakým s odstupem času. Ehm, já si myslím, že tato, tato, ten pátý akci je hodně o tom prostě riziku jo, toho globálního zpomalení, zpomalení Číny, jo, vzhledem tomu, jak je si na po celém světě. A to, o čem jsem mluvil, jo. jenom ještě k tomu, co jsem řekl, já to nebudu opakovat, ale doplním ještě jednu věc. A to je, že samozřejmě ty velké banky teďka se ještě musí vypořádat s těmi vyššími nároky na ten kapitál. Jo. Porostovým, porostovým, budou muset držet více kapitálu, protože jsou prostě velké, což zase bude trošku zvyšovat tlak na tu jejich profitabilitu. Takže je tam více věcí, které ty banky teďka trošku táhnou dolů. A uvidíme, jestli ten trh se pata nebo ne. Říká, všechno bude záviset na tom, jak moc tam ta ekonomika zpomalí, jak moc se to, ty sazby propíšou do toho úvěrového portfolia. Um, tohle je to, očtu běží momentálně, proč ty banky klesají. Tak jo, od mě to všechno, od vás taky, takže díky za vaše dotazy, pište dál a zítra opět naslyšenou.